Dneska bych vám ráda předvedla naši kolekci novou pro letošní jaro, které už je za dveřmi, tak je nejvyšší čas začít se připravovat. Vyberu pouze pár látek, protože jsme přivezli celkem 700 druhů nových. Tak ukážu takové, co si myslím, že jsou opravdu nádherné. Tak je tady vlna se vzorem. Je to vlněný serž, velmi takový jako měkoučký, příjemný, takže můžete vyrábět kalhotové kostýmy, sukně bohaté, budou nádherně držet tvar. Tato látka je vlastně stejný materiál, akorát má takový trošičku zase jako jiný vzor. Opět ty květiny opravdu jako vévodí tomu jaru. No, teďka vlastně je tady ještě jednu, vám ukážu tady z té naší řady vlněné. Tady je směs vlna, viskóza a elastan. Vazba je saténová. Takže vlastně ten materiál je hladký s jemným leskem. Nemusíte se bát ani uplejší modely z této látky vyrobit, protože má opravdu příjemných 3% elastanu, takže je pružná. Bude se vám krásně ten model nosit, protože bude vlastně s váma se pohybovat. Takhle je to krása. Myslím si, že pouzdrové šaty, úzké kalhoty. Paráda. Od vln se přesuneme k hedvábí. Taky máme celkem teďka širokou kolekci nových hedvábí. Jsou v kvalitě crêpe de chine, většinou teda crêpe de chiny, satény, devoré, tak vám jich pár předvedu. Ten je úplně má takovou až jako sametový omak, opravdu je nádherné. Takový úplně decentní, jemný, krásný, pravidelný vzor, lehká, neprůhledná látka. Teďka je tady trošku, vám předvedu, tady takový zase naopak divočejší vzor. Barevná kombinace, tady té zeleno se žlutou, s tou fialovou je překrásná. Tisk je takový nepravidelný, že to působí jako starý nějaký malovaný šátek. Krásné. Splývavé, opět neprůhledné, hedvábí crêpe de chine. Tady je taková trošku tmavší varianta. Crêpe de chine, opět sametový, úplně omak. Je tady vzor takový, za salátky, nějaká zelenina. Tak to je takové vtipné. Krásně se to chová v laje. No, ještě vám můžu ukázat, ještě třeba je tady i devoré, to je průhledné, má sametové černé flíčky. Tak a dostáváme se k bavlněným plátnům. Všechny jsou nádherné kvality a já vám tady předvedu pár super tisků. Ten je takový africký, veliký vzor. Naše Tánička se do něho zamilovala, bude si šít šatečky na léto. Už má i střih hotový. Pak je tady takový pro milovníky světlých, bílých barev. Sem tam jenom vzor, dívejte. Opět popelín, kvalita popelín. A květ se na látce jen tak sem tam objevuje. Krásné. Všechno šaty, sukně, košile. Teď vám ukážu tady ten je zase můj oblíbený. Takový výrazný, divoký, ornamentální, překrásný vzor. Na sukničky nebo šaty letní. Tady třeba trošinku jinak je. Tady to je batist bavlněný a ty proužky ažurové jsou vlastně výšivkou. Tak a ještě tady máme tuto specialitu, kterou vám nesmím zapomenout ukázat. Jsou to bavlněné gabardény v kvalitě kabátové, kvalitě na jarní kabátky. Opravdu taková málo kdy se vidí, že je to v bavlněné kvalitě. Většinou je to příměsí polyesteru nebo vlny a tyhle jsou čistě bavlněné. Dejte, jsou měkké, hutné, takže je v tom teplo, ale tak akorát, jenom tak jarně. Tady ten je oboustranný, starorůžová
s tou jemnou kostečkou. Máme to i v modré barvě, takové aqua. Vidíte, tady i pro milovníky tady těch béžových odstínů s tou vínovou, překrásné. Trošku to působí jako Barbery kabát. No, tak přijďte se podívat.